koně, kdo je projecí, když požírali zrovna. Sám si musí hledat cestu. Je to Brazil, jo? Je jo. To je první skupina. Tak je 17.8.2023. Pony Express se blíží k závěru. Opět se hraje hymna. Pošta naložená a jestli budou odjíždět. Každý ten jezdec musí být sedlet doma, s koněm dojet projekt, i když hoří Arizona, sám si musí hledat cestu svou. Jenom si všimněte, jak to všichni berou strašně vážně.